Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Assassin's Creed Odyssey. Děkuji vám moc za podporu u téhletý série, no a v minulý části jsme teda sejmuli dalšího kultistu, což nám zpřístupnilo tadyhle quest Vylepši kopí, takže jdeme rovnou na věc. No, tohle to by teda bylo. Tak, 16 000 zkušeností k tomu, skvělý. Tak, kopí bylo vylepšeno, parádička. Jo, další úkol vylepší kopí, ale hádám, jasný. Tadyhle budeme muset teďka už schromáždit ne 6, ale dokonce 9 těch úlomků artefaktů. Takže, nebo respektive toho artefaktu. Takže tak, a to vyžaduje teda další kultisty, jelikož ti to mají právě u sebe. Dalšího tadyhle už odhalenýho nemáme, takže nám nezbývá nic jiného, než pokračovat prostě jednoduše dál. No a my teda můžeme rovnou dál objevovat a dáme si teda nějaký další úkol. Já tuším, že zrovna i tadyhle je nějaký questík, nebo ne? Ne, vypadá to, že tadyhle není. Tadyhle je zkouška občanství, na tohle bychom se mohli podívat, nebo střízlivý doprovod. Máme to tady asi nejblíž u tohle rychlého cestování, takže půjdem zde. No a uvidíme teda, kdy se nám zpřístupní další questí. Já se teda tadyhle označím. A hlavní úkol teda je zatím v nedohlednu, takže jdeme plnit nějaký ty vedlejšáky. Já pak možná zkusím zjistit za kamerou, jak pokračovat vlastně v té hlavní dějové lince. Jestli prostě musíte splnit nějaký určitý úkol nebo nějaký vedlejšák, těžko říct. Nebo počkat nějakou tu dobu potom, což jste upgradeli vlastně tadyhle to kopí. Kdo ví, tak jako tak, my jdeme na tenhle ten questík. Já jsem se za kamerou ještě upgradil naši primární zbraň na úroveň 29, takže jenom takový info. Alcibiades. You look like you're having fun. The gods work fast. I wished someone as beautiful as me were here and you arrived. You're drunker than normal. You'll have to forgive me. At this time of night I like to get to the point when I have a pretty face staring back at me. You do realize the sun is out, right? Yes, what about it? Starting a bit early, aren't you? Starting? No, no. This is ending in the most spectacular fashion. Another successful party, then? The only kind I know. Although I have a slight problem, there's an important politician here who really needs to get back home. But gods know I can't make the trip. I'll make sure he gets home safe. Yes, safe. Right, it should be an easy trip, although you may have to carry him at this point. Lucky man. You could let him stay here. I would, but it's never good to let a politician stay the night. It's a rule of mine. I'm surprised you have rules. Oh, you know how they can be. Never want to stop talking. There's only so much I can take. But for you, I'd break all of my rules. What has he done to be so special? Well, it was something to do with people, I think. Gods, I don't know. You may as well ask me what I ate 10 days ago. I'll try to get the politician home before he completely passes out. Wonderful. Just take him north of the port of Piraeus. His home is somewhere around there. No tak jo.
Jdeme na to, sakra, já ho normálně takhle ponesu. Kruci. Dívejte se na to, Cassandra nese takovýhle vojáka. No tak to je parádička. Hádám, že cestou ještě najdeme nějaký ty. Hele, zkusíme si zavolat koně, jestli ho nemůžeme normálně... to umístit, no skvělý, myslím si, že tohle to bude o něco rychlejší metoda, než ho tadyhle vláčet pomocí vlastního těla přes 300 metrů, takže tak. Jo, tohle to bude určitě o dost rychlejší proces. Tak, já to vezmu tadyhle asi přes tu hlavní cestu, uvidíme, snad nepotkáme žádný nepřátelský vojáky. I když teda tadyhle to úplně nevypadá, že by to měla být sakra... No, uvidíme, uvidíme. Hezky opatrně, snad to všechno bude podle plánu. Tak, vezmeme to ještě tadyhle a už jsme skoro u cíle. No vidá, to zase nebylo tak těžký. Tak, zabij útočníky. Jo, tak přece jenom tadyhle nějací jsou. Tak jdeme na to, hoši. Jeden dole. Tak počkat. Ty se k němu ani nepřibližuj. No vidá. Tak rádo se stalo. Já mám svý drachmy, ještě nějakou tu zbroj od politika. A tohle by tím pádem bylo. Tak fajn, další věc máme splněnou. A co teda teďka, kruci, já jsem tadyhle nechtěl vzít žádný drachmy, já chci jenom ukončit jízdu. No skvělý, takže za krádež tadyhle máme to. Kde padají pírka, tohleto... blablabla... Zakázka na zbojníky, fajn, máme tady aspoň nějaký questy. Což je super, já se tady ještě zastavím u kováře a prodám mu nějaký ty věcičky, co jsme tadyhle nazbírali, což teda není toho tolik, ale alespoň něco nám to hodí. A my si teda zapneme úkoly a půjdeme rovnou na buď nějakou tu zakázku, nebo uvidíme na co půjdeme. Tohle to není nic extra, blablabla. Tohle to taky nechci, bez posádky, jeskyní jezdec. Tohle to nic. Tohle to bychom mohli dát, nebo nebezpečná cesta. Laskavost zabíjí, no tadyhle jsou docela zajímavý úkoly, takže půjdeme asi na tyhle ty. Půjdeme asi na tyhle, i když tady je nějaká ta zakázka ještě. Zakázka na zbojníky, na žoldáka, tohle to je ještě tadyhle. No, tohle to nepotřebujeme asi. Takže půjdeme na ten quest, který jsme si tadyhle teďka to. A koukám, že tadyhle je lovec odměn. Počkej, já tu odměnu asi zaplatím. Ať už to máme z krku, počkat. A co je tohleto? Ještě je to ta zkouška občanství a jako z kamene. No, tak jo, akorát my teďka máme teda označený tenhle ten quest. Laskavost zabíjí, takže si můžeme promluvit tadyhle. A uvidíme, co to bude. Tak, skvělý. A jdeme si promluvit s kněžkou. Která je koukám někde tadyhle. Tak jo, let's go. You left a message on the board. What's the matter? Oh good, it's you. The gods must have heard my prayers. Here I am. God's blessing and all. I heard of your kindness towards Hippocrates and how you helped him with his errands. I have something I could use your help with too, Eagle Bearer. And what would that be? Religious fanatics have been stealing valuables from my temple in protest of my work with Hippocrates. These thieves need to be dealt with before the situation gets worse. So I should crush them all?
No bandit should be left standing. All right, I'm in. You'll be doing divine work. I'll be back when everything's taken care of. No, kruci, takže musíme vybít tadyhle pět těch zbojníků. Let's go. No, alespoň se k tomu váží nějaký menší příběh, samozřejmě. Ono, tyhle ty úkoly asi nejsou úplně jedny z těch nejoriginálnějších, ale jak si myslím, že úplně neurazí. Tak jako tak, jdeme opět na to. No, někdo by si mohl říct, co je sakra horšího, než prostě udělat úkol o pěti nějakých nepřátelích, který musíte sejmout a vrátit se zpátky, říct, že jste tuhle tu zakázku dokončili a to je tak všechno, ale je tak si myslím, že to jako není úplně tak hrozný, jak to může na první pohled vypadat a v Assassin's Creed Origins ve většině případů, alespoň teda pro mě, jsou tyhle ty úkoly docela zábavný, takže jenom takový info, no a my si teda jdeme podat všechny ty zbojníky, co tadyhle okrádají, takže let's go, já tady cestou ještě samozřejmě pozbírám nějaký ty nerosty. Jak to tadyhle vypadá, hoši, jak se máme? Tak jo, kruci. No jen pojď, myslím si, že teďka už mě sice odhalí všichni. Ale ještě stihnu tadyhle sejmout pár dalších. Tak. Let's go. A ještě tadyhle je poslední. Tak, pozbíráme samozřejmě tadyhle ještě, co měli u sebe. Kdyby náhodou, chápete, a tím pádem se můžeme už tadyhle vrátit, není tady nějaký, jo, tadyhle. Tak, fajn. Kde tě máme? Vypadá to, že náš úkol je teda splněný a tohle by tím pádem bylo taky. You're back. Have you killed them? I took care of them. Every last one. The gods were smiling on me the day we met. Please, take this. That'll do. Tak, to bude stačit. No, skvělý, pár drachem navíc. To myslím, že rozhodně potěší. Tak, už jsme v polovině 30. levelu. Takže to je super a my můžeme jít teda na další quest, který jsem tady viděl na mapě a půjdeme tadyhle asi na jeden z nich, půjdeme na tu zkoušku občanství. Tak, omlouvám se jinak, že tady používám pořád ten fast travel, ale myslím si, že jako tady ušetříme díky tomu spoustu času. Protože ne, kdybychom se tam měli dopravit pomocí lodě a tak dále a všechno tadyhle to řešit, tak si myslím, že to zabere opravdu hromadu času a troufl bych si říct, že i řádnou část téhletý epizody. Takže si myslím, že bude nejlepší to takhle využívat, to rychlé cestování, no a stihnout i tak co nejvíce těchto questů. Tak, tadyhle budu muset skočit, doufám, že teda se nezabiju při těchto těch skocích, ale myslím si, že Cassandra a ten, ta její výdrž v těch skocích, při vlastně těch dopadů je absolutně extrémní, takže si myslím, že se nemusíme úplně tak moc bát. No a let's go, tadyhle by to chtělo sakra najít nějakou cestu, pomocí který se tam dostaneme i s koněm, takže já to asi vezmu tadyhle přes ty stánky, přes tady ty trhy, já se tu teda nějako projedu a jdeme na tenhle ten quest. Tak fajn. Teďka dostáváme teda i docela dost XPček za ty questy. Mě by zajímalo, kolik jsme dostávali úplně na začátku za ty úkoly, ale myslím si, že tolik ne zase. Nejsem si jistý, jestli se ten počet zkušeností zvyšuje, ale kdo ví. Tak jako tak, jsme na místě. Cassandra.
I knew you'd change your mind after turning me down. Unfortunately, love must wait a little longer. Whatever you say. I hate to cut our conversation short, Socrates, but I believe you've talked enough for the both of us. We must find another use for that mouth of yours. Speak to him long enough, and you may find the smallest hint of knowledge veiled deep behind his, enthusiastic advances. A compliment and an insult in the same sentence. He truly is gifted. You've arrived at the perfect time. I have a friend named Sophanes who wants to become an Athenian citizen, but he needs a bit of help. Your help. Sakra, tenhle ten týpek je snad úplně všude. I can't wait to hear why it's my help he needs. Any mystios would do, really, but you're my favorite. All you need to do is sign my friend's name on a little list. There has to be a reason Sophanes can't sign the list himself. Well, he would, but he isn't nearly as able as you are. Meaning? Meaning, you have skills he doesn't possess. He'd fail if he tried on his own. No, teď je otázka, jestli to jsou sakra schopnosti vepsaní, anebo schopnosti takovýho typu, že se budeme muset někam dostat, kde je to dost nebezpečný. A tam samozřejmě províz tuhle tu prácičku. Jdeme se ještě zeptat na tohleto. Everyone wants to be an Athenian citizen, even if they don't say so. Sophanes has a mind for politics, but can only participate as a citizen. This sounds simple. Now tell me why it isn't. There's the small matter that you'll have to enter the Metrun, where you're not allowed, and forge his name well enough, of course. So he's trying to become a citizen illegally. You should have led with that. I'll try to remember that the next time. The building you're looking for is near the Agora. Be safe. Novira. Tak jsme se nakonec přece jenom dopracovali k celému tomu jádru té věci. Takže samozřejmě tadyhle nějaký ty nezákonné aktivity v tomhletom městě. Paráda. No tak jo, let's go. Jdeme teda propašovat to jméno na seznam, akorát už jsme teda v zakázané oblasti, kde to hádám nebude úplně tak jednoduchý. Počkat, tadyhle to asi vezmu po té střeše. Snad to bude o něco jednodušší. Tak jo, ale já si přece jenom, no doufám v to, že to nesklouzne k tomu, že mě tadyhle odhalí a já to tady budu muset celý vymlátit. To by jako si myslím nebylo úplně ideální, ale kdo ví. Budeme se snažit, aby tomu tak nebylo, tak jako tak. Potřebujeme se dostat tadyhle. Tak jo, to je až zatím? Jo, vypadá to, že jo. Wow. There. His name's been signed. Time to get back to Alcibiades. Tak jo, hlavně nenápadně. Tak hlavně nenápadně, no, tohle by šlo, sakra, někoho jsme neodhalili, nikdo nás neodhalil. Nikoho jsme tadyhle nevytočili. Takže jdeme rovnou na to, kruci, kde já se to nacházím? Jo, já musím projít ještě tohleto, já už jsem málem zapomněl. Tak, skočíme tadyhle na tu střechu a jsme v suchu. Tak jo. Tohle to by bylo, já jsem úplně zapomněl, že já jsem se tam vlastně dostával přes tu zakázanou oblast. Tak a tak jako tak, tohle to máme. A tím pádem opět pro nás plusový body. My favorite Mystios returns. Sophanes's name is on the list, but it came at a price. I see. Now sometimes blood must be shed. You were the right Mystios for the job. Novira. Úkol byl dokončený. Tak, on má tadyhle další quest, sakra. No tak asi na to rovnou půjdeme, s tím, že se akorát ještě tadyhle hodíme tuhletu novou zbroj.
Takže tak, a let's go. Now that you forged my friend's name on the citizens list, there's one more thing that needs to be done. Next time you want me to do two things, tell me both at the same time. The second is dependent on the first. I needed to know it was complete. I didn't expect you to get so upset about it. Just tell me what you need. Unfortunately, getting Sofani's name on the list doesn't make him a citizen. He also needs a witness who can validate his citizenship. So you want me to be the witness? If only it were that easy. No, there's someone I have in mind. An extremely handsome man by the name of Peros. I'll find your handsome witness. Perfect! I knew you'd be willing to help. There must be a good reason we can't be witnesses. Of course. The witness must be an Athenian citizen, but it can't be a friend. Be careful with Peros, though. It's easy to lose oneself in his gaze. If there's more after this, I want to know now. Of course, this should be the last thing. Should? I mean is. Time to find Peros. No, to jsem zvědavej. He's around the justice building on the east side of the Agora. And I just ask him to help? Peros needs to say that the parents of Sofanis were both Athenian. How you get him to do it is up to you. No, každopádně Cassandra by to měla brát i z té další stránky, že kdyby nám prostě, kdyby na nás vybalil obě dvě ty věci najednou, tak bychom na to možná nemuseli ani přikývnout, takhle je to, jak bych to řekl, možná takový menší zlo. Tak jako tak, jdeme teda najít toho pohledného toho svědka. A jdeme se s ním promluvit, jdeme s ním prohodit pár vět. Tak, jsem zvědavý, co nám řekne. Bla, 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 tadyhle to přeskáčeme. A tadyhle by se měl nacházet. You tell Theon I'm not giving him anymore. If he wants to talk to me, he can come himself. I'm not here about that. Well, what do you want then? There's something I need your help with. Well, you'd actually be helping someone else. That someone sent you tells me it's something I'd be better off avoiding. You just need to validate a man's citizenship. Alcibiades said it's an easy role for you to play. Ah, Alcibiades. He is persistent. And who is this man I meant to help? His name is Sofanis. Sofanis. I know that name well. I won't help you though, not for him. I don't know him. Why don't you want to help? Hetrumistios never get all the information up front. Sofanis betrayed his men for drachmi. He deserves death, not citizenship. Ah, look, it isn't your fault. You didn't know, but now you do. Hmm. Sounds like Theon may be sending someone to collect from you. Wouldn't it be nice to have the drachmi you need? Fine. I'll do what you want. Sakra, za 200 drachem prostě takhle otočit? No tak to je skvělý. Hele, já jsem uvažoval, že bych zvolil i to, že prostě se nezaslouží být tím občanem a tak dále, ale obával jsem se tak trošku toho, že by se ten úkol nějak zrušil nebo nesplnil, takže jsem radši zvolil tady z nějakou těch druhých možností. S tím, že teda teďka se můžeme vrátit, říct teda, že je to vyřízeno a tím pádem bychom tohle to měli. Tak, tady se nebudeme zase pouštět do nějakých těch akcí v tom zakázaném území, takže hezky opatrně. A jenom doběhneme teda zpět. Tak, fajn. S tím, že tohle by mělo být teda poslední, co po nás tadyhle... Tenhle ten... týpek chce. Socrates too, it seems.
Much like you, he just can't seem to stay away. I hope there were no issues. Yes, he just needed a little push. Ah, I was worried about that. Well, you did the right thing. You kept information from me. Information that would have been nice to know. I believe people like Sophanis deserve second chances. I didn't think what he did mattered to you. Next time, let me decide what matters to me. Understood. I should give Sophanis the news. Do not bad citizens do harm to their neighbors and good citizens good? Is it possible to tell if someone will be good or bad without first giving them a chance? Person isn't the same forever. Someone bad can become good. But is the inverse not also true? Someone considered good can then become bad. How can we predict someone's actions now, let alone in the future? We can't. One thing I've learned is people are unpredictable. It's what makes my job so hard sometimes. If what you say is true, we can either hope we are right and that people will be good, or limit risk by not giving people like Sophanis a chance. I wonder, then, if bad actions can reverse good, or good actions can reverse bad. Perhaps we can speak on that another time. Thank the gods. No, skvělý, takže teďka jsme v plusu nějakých 180 drachem a 12 900 zkušeností. No, alespoň něco, alespoň pro nějakou tu odměnu jsme tady tenhle ten úkol plnili. Tak jako tak, pro dnešní epizodku už to bude asi tak všechno, takže jestli se vám tahle ta část líbila, budu rád, když dáte like, popřípadě znecháte na mém kanále odběr a pro tuhle tu epizodku, jak říkám, už to bude kompletně vše. Tak lidi, čaute!